nějakou chvíli na otázky, určitě nějaké otázky budou. Byl bych možná rád, aby se ty otázky především směřovaly na věci technické. Nechtěl bych tady teďka zavést úplně diskuzi taxonomii a podobně, ale spíš opravdu na věci technické. Takže kdo chce se na něco ptát, buď to napište do chatu, nebo si rovnou vemte slovo. A hlásí se Tonda Fejfar. Vykopnu rychle. Jedna z věcí, o které jsme mluvili už kdysi, je, že když budeme mít nainstalované velké množství slunečních zdrojů, tak by jaderné elektrárny mohly fungovat i v tom režimu, že jsou doplňkovým zdrojem. To znamená, že v době přebytku elektřiny by omezovaly svůj výkon. Je to reálná cesta, na jakou hodnotu by mohly omezovat svůj výkon? Dávalo by to smysl? Takže zase já si myslím, že jako mix by se měl dělat jako ideální, jako fungující systém. Čili ne, aby to bylo jeden zdroj jako být co nejvíc a druhý nějaký doplňkový nebo podobně, ale spíš hledat ten tu nejefektivnější kombinaci. A teď ten dotaz k té regulaci. Všechny ty reaktory třetí generace jsou dělány tak, aby byly velice dobré i v té regulaci. A to znamená, že oni v podstatě až řekněme do toho 50% výkonu, tak dokážou běhat a regulovat úplně stejně jako ty tepelné reaktory, protože ty omezení, co tam jsou spíše dány těmi tepelnými vlastnostmi, jako který tou změnou té teploty než, a tou spotřebou toho tepla než jinými faktory. Pokud jdeme pod těch 50%, tak už to je jako, řekněme, problematičtější a řekněme neúplně jako, neúplně takové, aby to té elektrárně nevadilo, nebo té jaderné elektrárně. Takže řekněme, v té oblasti nad 50% výkonu, tak v podstatě je stejná jako ty plynovky nebo jako ty uhelky, ale není taková jako třeba ten plynový zdroj, který v podstatě můžete odstartovat a okamžitě a pak ho zase spustit teda úplně dolů, což ale nemůžete dělat ani s těmi uhelnými, protože ty taky s tím mají problém. A druhá věc je, že stejně vždycky je dobré, a to je vidět třeba i na tom německém mixu, že on i v době, kdy v podstatě má ten výkon těch větrníků a foukalo a byly teď, řekněme, začátek tohoto roku byl zase naopak, na rozdíl od toho konce minulého roku velice větrnej, tak ani tam jako to nebylo tak, že by Německo běželo bez těch fosilních zdrojů, protože ono v podstatě musí je mít naběhnuté, aby vůbec jako tu síť uregulovalo. Takže zase, jak říkám, i už nyní třeba temelí běží v systému regulace, ne řekněme o tolik, ale prostě drží, je zapojený do ty regulace a udržování stability sítě. A ve Francii, jak je vidět, jako oni mají 75% jako v jádře a opravdu nemají problémy s tím, že by jako nemohli jako je využívat pro regulaci. A jak jsem řekl, ty nové zdroje by měly být ještě lepší v této oblasti. Já se tady